A pustíme se tedy do příběhu. Tak dneska se koukáme na příběh číslo 4 Káli Jakiny, že? To správně. Káli Jakiny. Káli je její jméno. Jakiny znamená zlobřině. Nevím, jestli bychom to tak řekli. Obrině, že jo? Takže zlobrině by to muselo být. Tak zlobrině. U nás opravdu věříme v ty zlobry a na Srí Lance znám jednu rodinu, rodina mých dárců, kteří měli velice nehezkou zkušenost se zlobrem. A se zlobrama je to docela náročný. Oni nejsou moc vidět, nebo vůbec. A chytat je do nějaký lahvičky nějakým šamanem není žádná legrace. Navíc mniši tohle to nedělají, takže to není to nic hezkýho, když zlobr vejde do vašeho domu a začne tam dělat nepořádek. Ale asi se to děje málo kdy, takže lidi nevěří, že je to tak. Protože většinou máme tátu a mámu, tak mi asi budete věřit, že mám tátu, ale protože málo lidí mají zlobra doma, tak to je náročnější věřit, že ho někdo má doma. No a tady v tom případě zlobrině Káli v jednom z minulých životů byla žena a byla vdaná za muže, ale byla neplodná. No a ten muž, jak bylo zvykem tehdy v Indii, tak když manželka není plodná, tak je v pořádku, že si vezme druhou ženu. Takže si vzal druhou ženu s tím, že ta druhá žena snad bude plodná. Dneska samozřejmě se to dělá tak, že když manželka je neplodná, tak ji vyhodíte z domu a oženíte se znovu. Když manželka je v Indii neplodná, no tak ten pán ji nechá u sebe doma a tedy je potřeba si uvědomit, že ten pán se opravdu o ní stará, že jí dává jídlo, dává jí oblečení, zařizuje všechno, co je potřeba pro ten dům. Většinou v těchto případech ten pán je bohatý, v těch našich příbězích je bohatý, zámožný, má všechno, co potřebuje, takže i ta žena se má hodně dobře. Takže tu ženu nepotřebuje. Vůbec. No ale ten pán podle té tradice, tak to neudělal tak, jak se to dělá v dnešní době, no a vzal si druhou. Ono je to nezákonný, samozřejmě v České republice si vzít dvě, takže to zase tak jednoduchý není. No a vzal si teda druhou s tím, že ta druhá snad bude plodná a zrovna byla. Ale to je problém. Je to problém pro tu neplodnou. Protože když ta neplodná je neplodná a ta plodná je plodná a pak má dítě, no tak pak ten pán na základě indické tradice tu plodnou udělá paní domu. A takže ta neplodná pak musí sloužit nebo je podřazená té druhé manželce, která je plodná. No a samozřejmě to se jí nelíbilo. Takže ta neplodná dáma, když si všimla, že ta druhá bude mít dítě, tak jí řekla, až budeš mít dítě, tak mi řekni. A ona jí to samozřejmě řekla. No a když se to dozvěděla, tak ta neplodná jí připravila, nevím, jak bychom to řekli v češtině, prostě nějaký léky, který neuzdravujou, ale který způsobují potrat. No a takhle to bylo 3krát, ale když to mělo být po 3., tak ta plodná si to uvědomila a už to nepřijala. Nepřijala to pití nebo to jídlo, nebo to, co dostala od té neplodný. No a takže porodila. No a potom, co porodila, tak to byl samozřejmě problém. A když to byl problém, tak ta neplodná to dítě zabila. A když pak teda tohle, co se stalo, tak ta plodná se rozhodla, že tý neplodný se pomstí. A jak to udělala, že se jí pomstila, v dalším životě se zrodili jako zvířátka. A teď už si nespomenu, co to bylo za zvířátka v tom příběhu, ale to tady není důležitý. No a jedno zvířátko mělo vajíčka, no a to druhý ty vajíčka snědlo.
No a tady to, ale ty role byly teďka přehozeny, že to bylo naopak. No a pak a zase ta, která ztratila ty své mláďata, tak zase se rozhodla, že se tý druhý pomstí, takže v dalším životě se zase zrodili zase jako nějaký 2 zvířátka, no a zase si udělali nějakou lumpárnu pořádnou. Po několika takovýchhle zrozeních se ale zrodily jedna, ta, která byla původně ta plodná, tak se zrodila jako dáma, a ta, která byla původně neplodná, tak se zrodila jako ta zlobryně. No a ta zlobryně se opět rozhodla, že té dámě zabije dítě. Jako už to tak bylo po jejich různá zrození, po jejich několik zrození. No a ta dáma měla to štěstí, že poblíž byl klášter s Budhou, takže tam utekla jakožto pro útočiště. Ta zlobryně se do toho kláštera nemohla dostat, ale Buddha ji tam nechal schválně pustit. Zlobryně vešla do kláštera a dáma se samozřejmě bála. A Buddha jim vysvětlil jejich minulý životy. Oni si uvědomili, jak to svoje utrpení, kterým procházeli po různý životy, jak nebyli schopni zastavit skrze tuhle pokračující zlobu. A jak si to uvědomili, tak se napravili. A místo toho, aby si dál ubližovali, tak se rozhodli, že se budou jedna druhou podporovat. Takže ta zlobryně pak byla ubytovaná u té dámy a ta dáma poskytovala jídlo, samozřejmě bez zabíjení, nějaké jídlo, který ta zlobryně ještě pořád jako měla ráda, ale nebyly to zabitý bytosti, tak to jídlo poskytovala té zlobryni. A tady právě si myslím, že je zajímavá taková ta nevyřčená záležitost, že místo toho, aby ta dáma utekla od té zlobryně, nebo aby ji ignorovala, nebo aby byli jedna od druhý daleko, nebo aby spolu nemluvili. Je to úplně naopak. Podporovali se jedna druhou. Takže pokud se nám někdo nelíbí, pokud se na někoho hněváme, tak z toho vychází ponaučení neodcházet, neignorovat, ale právě že naopak podpořit a mít rád. Ono se to i takhle jako říká všeobecně mezi lidma, drž si své nepřátele blízko, ale v tomhle případě ideálně bychom nebrali toho člověka jakožto nepřítele, ale skutečně jakožto přítele. A takže tomu člověku pak se snažíme pomáhat, dáváme mu to, co potřebuje a snažíme se mu nějakým způsobem pomoci, aby měl radost, aby byl šťastný, spokojený. Ono, když to vezmete, jak se to řekne, když to vezmete prakticky, pokud ten člověk bude spokojený, tak asi nebude mít důvod ubližovat. Jestliže ten člověk ubližuje, tak asi k tomu má nějaký důvod. Jestliže tedy toho člověka pak budeme podporovat, tak možná snížíme tu pravděpodobnost toho, že bude nespokojený a tím pádem nejenom, že neublíží nám, ale zároveň neublíží ostatním. A to možná je další důvod, proč je lepší lidi, který nemáte rádi, si držet při sobě a pomáhat jim. Protože když je budete ignorovat, tak vy možná se zachráníte. Ale pro ostatní ten člověk pořád bude obrovským nebezpečím. Vy můžete trošku zahrát zachránce, trošku zahrát vykupitele buddhistického, trošku se zachovat se soucitem. Nejenom k sobě, ale i k ostatním. Vezmete člověka, který druhým ublíží, pomáháte mu, máte ho rádi, staráte se o to, co
o to, co potřebuje. Nejenom proto, aby ten člověk měl splněný potřeby a vám neubližoval, ale opět, už se opakuju, aby neubližoval ostatním.